Tak, dobrý den, milí deváťáci. Polovodiče jsme zdárně ukončili a teď se vrhneme na nové velké téma. Je to předposlední v 9. ročníku a to velké téma se jmenuje atomy a záření. Takže bych vás poprosil, abyste si do sešitu napsali ten velký nápis atomy a záření. V tomto tématu se nejprve podíváme na samotný atom. Dneska to bude třeba, jak se přišlo na to, že atom nějaký vůbec je a z čeho se ten atom skládá. A potom budeme postupně na to nabalovat další věci, jako je třeba různé záření, různé druhy záření, které vycházejí z atomů. Pak nás bude zajímat jev, který se jmenuje radioaktivita. Popíšeme si, co to je, jak si předtím dávat pozor a kde se to třeba využívá. No a pak se vrhneme na jaderné reakce a zase ty nás budou zajímat jak pro mírové účely, to znamená jaderná elektrárna, výroba elektrické energie, tak pro bohužel i válečné účely a to bude jaderná bomba a vše zakončíme termonukleární reakcí. Takže věřím, že téma zajímavé, pojďme postupně, nadpisek máme a pojďme si zopakovat, co byste měli znát z šestého ročníku z fyziky a taky z chemie. Takže, co je první důležitá informace, že úplně všechno, co je kolem nás, i vy sami, já, se skládá, všechny látky se skládají z atomů. Ty atomy jsou strašně moc maličké, jsou menší než zrnko máku nebo zrníčko třeba hladké mouky. Jsou takové představy, že kdybyste ty atomy si z nich udělali řetízek, tak do 1 mm, když tak si představte, jak je velký 1 mm na pravítku, tak by se do 1 mm vedle sebe těch atomů vlezlo 10 milionů. Jo? To znamená, je to fakt strašně hodně, opravdu moc malé. A další hezký příměr je, kdybyste dali úkol domácí všem lidem na celé planetě, to znamená, teď nevím, kolik je to miliard, asi 7, aby počítali, všichni tihle lidé by na tom úkolu pracovali současně, aby počítali počet atomů v kapce vody, to znamená voda H2O, jsou tam nějaké vodíky a kyslíky a tak dál, tak by tento úkol těch 7 miliard lidí plnilo 10 000 let. Jo, takže pro nás strašně nepředstavitelně malá částice atom. Tak, skládají se, to byste měli moc dobře znát, z jádra, to je uprostřed. Tam najdeme částice, které se nazývají protony a neutrony. A pak kolem toho atomu je takzvaný elektronový obal. No a v tom obalu najdeme právě elektrony. Když bychom ještě se zaměřili na velikost toho samotného jádra, tak to jádro je strašně moc vzhledem k tomu atomu malé. Když by tohle byl atom, tak to jádro je 100 000krát menší než ten atom. Jo, jsou zase příměry, kdybyste nějaký atom zvětšili do velikosti fotbalového hřiště, to znamená zhruba 100-metrový atom, tak to jádro bude uprostřed velké jako zrníčko máku. Jo, takže atom je strašně moc malý a je zároveň strašně moc prázdný. Uprostřed se nachází to malé jádro, kde jsou ty protony a neutrony. Tak a s touto výbavičkou pojďme dál. Napište si do sešitu nadpisek historie objevu atomy a jeho struktury. O tom si budeme také dneska povídat. Já nebudu přesně říkat, co si máte napsat, ale chtěl bych, aby ke každé té myšlence jste si napsali třeba jednu odrážku. Jo, takže zkuste si vždycky, jak nějakou tu myšlenku řeknu, nebo nějak popojedem dál v letech a tak dále, tak si napište jednu odrážečku do sešitu. Jste deváťáci, to zvládnete. Takže první představy o atomu. Jo? První představy o atomu se vyskytovaly už v antickém Řecku, kde žili takoví ti různí filozofové, co přemýšleli. Je to asi 5. století před naším letopočtem, kde filozof, který se jmenoval Demokritos, tady vidíte, jak vypadal, super, že se zachovala jeho socha. Fotka by se asi nezachovala, ale fotky taky v té době asi ještě nebyly. A tento pán uvažoval takto, že nějakou hmotu, co máte, třeba nějaký kámen nebo teďka tady tento papír, takže se ten papír nedá, nebo ta hmota nedá dělit do nekonečna.
Uvažoval jste tak, že byste nějaký papír takhle postupně jako dělili, vždycky na dvě poloviny, a on přemýšlel, že pak musíte dojít na nějaké tak strašně malé částečky, které už by se dál dělit nedaly. Tyto nejmenší částečky, které nazval jako, že jsou nedělitelné, řecky je to atomos, nedělitelný, a proto tady máme to slovo atom, jakože to znamená nedělitelný, tak právě tyhle částečky nazval atomy. Jakýkoliv důkaz ale chyběl, bylo to jenom prostě nějaké uvažování, ale bylo dobré, jako, jo? Tak. My samozřejmě v dnešní době víme, že atom se dál dělit dá, jádro, obal a tak dále, ale prostě to slovo, to označení pro atom už zůstalo nedělitelný. Tak. Další, první důkaz, že nějaký atom je, byl až na počátku 19. století, kdy anglický chemik a fyzik John Dalton, podívejte se, kdy žil, v kterých letech, tak ten řekl jakýsi zákon stálých poměrů slučovacích, možná znáte z chemie, je třeba 1 gram vodíku se bez zbytku sloučí s 8 gramy kyslíku a vznikne 9 gramů vody. Tohle už napovídalo o tom, že jsou to nějaké základní takové stavební částečky a když to slučujeme, tak něco vzniká a je tam nějaký ten poměr. Tento pán taky zavedl pojem atomová hmotnost. Dneska se tomu říká nukleonové číslo. Nukleonové číslo je počet těch částic, které jsou v jádře. Nukleus řecky, když to přeložíme, tak znamená právě jádro. A možná jste slyšeli třeba nukleární bomba, tak to je právě jaderná bomba. Jo? Prostě nukleus je jádro. A nukleonové číslo je počet protonů a neutronů v jádře. Takže 19. století až. Co se dělo celou tu dobu? Celkem nic. Tak. Další naprosto úžasný objev, a to je objev elektronů. U toho elektronu je to strašně zajímavé v tom, že ten elektron je, co se týká hmotnosti, asi 1800krát lehčí než proton nebo neutron, takže je to strašně lehoučká částice v tom atomu, jo? Ale prostě byla objevena jako první. A za to může tento pán, který se jmenoval Joseph John Thomson, podívejte se, jak vypadal. A tento pán zkoumal takzvané katodové paprsky. Hned to popíšu, nelekejte se. Jo. Měl takovou trubici, ve které bylo vákuum, skloněná trubice, něco jako taková dlouhá žárovka. Tady byla katoda, což je záporná elektroda. A tady byla kladná elektroda, říká se jí taky anoda. Jo. Tak, tady k té elektrodě přivedl mínusko, tady k této plusko a to napětí bylo poměrně velké. Díky tomu obrovskému napětí tady z té katody vylétávaly jakési paprsky, které mu světelkovaly na stínítku. A co bylo strašně zajímavé, tak tady ty paprsky, když tady přivedl elektrostatické pole, to znamená, jako byste si nabili třeba balonek o hlavu, tak něco tam přiblížili, tak bylo zajímavé, že ty paprsky se vychylujou. No a možná vám to ještě nedochází, ale to podstatné je, že když si tohle, tento pokus zkusíte se světlem, to znamená dáte si baterku svítit, jo, a dáte si tam nějaký nabitý balónek, nebo by to jako mohli jste zkusit taky s magnetem, tak ani nabitý balónek, ani to elektrické pole, ani magnetické vám světlo nevychýlí. Protože světlo prostě netvoří žádné částice, podle jednoho názoru je to jenom jakési vlnění. Ale tady ty paprsky byly vychylovány. A tento pán uvažoval, co jsou to za paprsky, že je plusko jakoby k sobě přitahuje a mínusko je od sebe odpuzuje. No a přišlo se na to, že ty paprsky jsou právě tvořeny rychle letícími elektrony. Takže z té katody záporné vylétávaly elektrony a ta kladná elektroda je přitahovala, urychlila je a tady ma proletěly dál a byly vychylovány tím elektrickým polem. Takže takhle byl objevena první částice, ze které se atom skládá, a to je elektron. Tak. No a v roce 1898 prohlásil, že katodové paprsky jsou tvořeny velmi malými zápornými částicemi, které byly nazvány elektrony.
Tak. A tento pán už si dovolil v roce 1904 představit první model atomu, kterému se říká taky Thomsonův model, anebo se mu říká pudinkový. Pudinkový proto, že to fakt připomíná pudink. Ten pán si myslel, a nebyla to žádná, jako že bychom si mysleli, že to je blázen. Jo? Jako byla to prostě taková představa z toho poznání, co měl, tak si myslel, že to vypadá takto. Jo? Zkusil to, za chvilku vidíme, že mu to úplně nevyšlo, ale prostě byl to takový první představa. A on si představoval ten atom, že to je jakási kladně nabitá koule, to si představujeme jako ten puding, a v něm se nachází hrozinky nebo piškoty, nebo co si tam dáváte. A to jsou právě ty záporně nabité elektrony. Tak už se tušilo, že tam je něco kladného, něco záporného, ale jak je to uspořádáno, to ještě ne. Jo? Tak, tento model nevydržel moc dlouho. Jo? Vydržel akorát do roku 1911, to znamená nějakých, jestli počítáme dobře, 7 let, kdy přišel velice důležitý pán pro další objevování atomů. A to byl pán, který se jmenoval Ernest Rutherford. Jo, podívejte se, kdy žil. A ten provedl takovýto zajímavý pokus. Tenkou zlatou fólii, kterou máme tady, zlatou fólii, protože zlato, jestli víte, tak se dá jakoby vytepat do strašně moc tenkých plíčků a pak se třeba s tím pozlacují nějaké sochy. Takže zlato proto bylo dobré. Velice tenočký plíšek tady měl. Něco jako alobal, ale ještě mnohem tenčí, ale ze zlata. Jo? Tak tuto tenkou zlatou fólii ostřeloval částicemi alfa. Vy z chemie možná víte, že částice alfa je takzvaná částice radioaktivního záření a jsou to rychle letící jádra atomu helia, to znamená dva protony, dva neutrony u sebe, jo, a rychle letí s nějakou energií. Takže tady byl nějaký zdroj radioaktivního záření, částic alfa, a on tu tenkou zlatou fólii ostřeloval. Tak. A teďka bylo strašně zajímavé, tady měl taky nějaké stínítko, kde mu to jakože bliklo, když tam ta částice alfa jakoby doputovala, tak spoustu těch částic přes ten tenký plech proletělo, jakoby se nic nedělo. Jo? Jenom připomeňme, co jsme řekli na začátku, že atomy jsou sice strašně malé, ale jsou strašně moc prázdné. To jádro samotné je 100 000krát menší než ten atom. Jo? Takže spoustu částic proletělo jakoby nic. Ale některé ty částice se vychýlily o nějaký úhel a některé o hodně velký úhel a některé se dokonce vrátily. Co jsem ještě neřekl podstatnou věc, že částice alfa, protože jsou dva protony a dva neutrony, tak jsou, je to kladná částice. Jo? Díky těm dvěma protonům, neutrony jsou neutrální, protony jsou kladně nabité, takže alfa částice je rychle letící kladná částice. No a na základě tohoto pokusu ten pán vytvořil takovou představu, že ten pudinkový model nemůže fungovat, protože kdyby to bylo takhle v tom atomu zlata, tak by všechny ty částice proletěly zhruba stejně. Jo? Ale on potřeboval vysvětlit, jak je možné, že se mu některé částice vychýlily a některé se mu dokonce vrátily. No a vysvětlil to tak, že v tom, že ten atom vypadá úplně jinak, že v tom uprostřed toho atomu se nachází strašně maličké kladně nabité jádro. Jo? Když nějaká částice zrovna letěla do toho středu toho atomu, tak to jádro, protože je kladně nabité a částice alfa je taky kladně nabitá, tak se to takhle odpudilo dokonce i zpátky. A když to trošku jakoby takzvaně lízlo, jo? Tak to vychýlilo takhle trošku. To jsou tady tyhle ty situace. Takže on dokázal, že v atomu se nachází velmi malé kladně nabité jádro. Jo? No a tohle vyvrátilo pudinkový model pana Thomsona. Takže 1911 bylo objeveno atomové jádro. A na základě tohoto vznikl další model, už takový lepší. Říká se tomu planetární model atomu, nebo se tomu říká taky Rutherfordův model. A ten planetární se mu říká proto, že ten atom nám připomíná naši sluneční soustavu, kde uprostřed se nachází to slunce, jakože to jádro, a kolem obíhají planety, jakože ty elektrony. Jo? Tak. Takže představa pana Rutherforda byla takováto, uvnitř atomu strašně malé jádro a kolem obíhají ty elektrony. Tak. A tímto modelem
planetárním tuto naši přehlídku historie objevu atomu a struktury končíme. Příště popojedeme dál a řekneme si už takový model, který vymyslel pán, který se jmenoval Bohr. A vy asi znáte z chemie Bohrův v model atomu, který se používá dodnes a dodnes nám stačí pro vysvětlení spousty jevů. Tak to je zatím všechno. Doufám, že jste si udělali pár poznámek a já jen zase poprosím, abyste pod videem splnili pár takových kontrolních otázeček, jak jste dávali tady při té prezentaci pozor. Tak se mějte pěkně, naschledanou.